dělat s Technem CZ, DJem Majklikem, Facem a jeho sportérem MC Mandou, což není úplně tak jako neznámý pojem. Vy jste se ukázali nejen na poli klaberském, ale taky v Karlových Varech. Je to tak. Jaké to bylo? Jaké to bylo, Mando? Bylo to jídlo, jestli v klubech třeba? V Karlových Varech jsem byl několikrát a v Karlových Varech se mi to líbí. Nemůžu řešit prostě pořád lidi, jako ne, nejsem tak kritický, že bych jako řešit tady, ty zvoli tak, takový tady zvuk makový, ale... Ale mezi těma klubama a těma jakoby hele, high society. Hele, Praha je, v Praze najdeš underground, my s mojím klikem patříme do undergroundu si myslím, jako patří, my rozhodně patříme, umíme to rozpoznat, umíme to rozdělit, ale neděláme žádnou segregaci, myslím, že lidi se taky... Je třeba prostě edukovat lidi. Nemyslím to nějak jakoby, z nějaký jakoby, pozice, že my budeme edukovat lidi, ale musíme jim ukázat, nebo měli bychom jim ukázat, co děláme a nechat jim prostě nějaký prostor, aby se rozmyslili, že by si možná zatančili do toho. Myslím si, že tam bylo pár jakoby, figur, o kterých bychom nikdy nečekali, že by tancovali, tedy tancovali. Ne, my jsme hodně zjistili, že je fakt umění roztancovat, když je na place třeba 10 lidí, tak je přinutit, aby tancovali, než když máš plnou, já nevím, třeba Roxy, kde je 600-800 lidí a je tam trošku taková ta, takový ten dub. Taková ta tendence. My už víme s Majklikem, že prostě čím víc alkoholu, čím později večer, že jo, čím více lidí, čím více tmí, v českým prostředí to takhle funguje, prostě lidi se uvolní a dokážou něco by udělat. Tam, kde je lidi málo, pak je roztancovat je těžké, ale když to se nám povede, tak si my si plácáme půl. Majky, to je dobrý, to je dobrý. A nebo pak stačí odborná veřejnost, že umíme to jako. A nebo to nevím. Ne, já ti dám dobrý příklad. Od 8 večer na Bukaníru, každý čtvrtek měsíci, to je náš čas, kdy my tam začínáme. Čtvrtej! Takže tenhle ten den, prosím nás, takový čtvrtej poslední den. Poslední den. Zůstování. Unplugged a pak už to. Ne, tam my jsme tím chtěli říct, že je super, že i v těch 8 hodin večer dokážeme ty lidi třeba roztancovat. No a to no. Přijdeme my, že? Přijďte, no. Ty přátelé, co pak musí jít spát. No, to tak bohužel taky. A právě proto hrajeme na začátku, aby třeba lidi, když jdou z práce, tak aby si mohli trsnout a třeba pak spát. Jo. A pátek do práce, Tak, ty nejsi Čech. Nejsem. Jak jsi to poznal? Každopádně, odkud jsi? Pojď nám trošku představit. Jsem ze Srbska. Ano. Přijel jsem do Čech před 12 lety, roce 2000. Ano. Po bombardování prostě tam bylo devastované všechno, nebyla tam žádná jakoby, budoucnost. My jsme si měli band veliký v Srbsku. Hráli jsme funk, jazz. Takže ta hudebnou už jsi přivezl od tam teď. Jasně, ale to jsem úplně jakoby, otočil za 180, protože já jsem nikdy neposlouchal elektroniku, nikdy. To byli vždycky prostě hudebníci, jako někde se to. A pak jsem cítil potřebu prostě si zaspívat s někým, protože jsem byl zpěvákem. A já myslím, že jsme začali docela brzo, jako v roce 2002. No, já, nebo možná, no já tě nevím. 2003, no. Jak jsem se naučil? Ty jsi to zjistila, jo. Ale my to teď sami nevíme, takže jsme rádi. Máte tam články od roku 2003. Google. No to ani nevím, takže jako jsem tady už dlouho, jsem... Myslíš si, že jakoby, lidi zahraniční umějí líp na tu angličtinu, jakoby, že jim to jde líp přes ten jazyk? Já mám spíš pocit jako času, že jo? Já taky mám pocit, jako ne času, skoro vždycky. Čeští jsou těžší, jako no, těžší. Ale tady to je jakoby, mnoha faktorama, my jsme to probírali milionkrát. Tady máš dubbing prostě ve filmech, tady máš všechno je... Přeložený. To je zase jakoby nějaká známka vyspělosti toho státu. Ale jsme nejlepší na svém, jsme nejlepší na třetím. Ale zase z druhé strany prostě to ochuzuje ty lidi, že prostě si neposlouchají tu angličtinu nebo ty cizí jazyky a neumí to jakoby zreprodukovat. Oni třeba umí ty angličtinu, když píšou a píšou perfektně, ale ta výslovnost a takový ten flow tam není, protože nejsou prostě zvyklí na to. Ale já jsem si naprosto jistý, že jsme svědci nebo svědky, no vidíš, jak to nejde. To nevadí, ty můžeš na další nebo ty to udělali já. A s tvrdými. Jsme poslední, jakoby, prostě, že to už odumírá. Prostě, tady je strašná spousta mladých lidí, kteří prostě vycestovali do zahraničí, vrátili se zpátky, přinesli zkušenosti. A ty mladí lidi tady,
vlastně potom lidé udělají obrovskou jakoby kulturní, ne revoluci. Oni se pak vrátí starší, takže už je to taky dobrý, jako se no, a nebo tak, no. Já myslím, že se to srovná velice rychle, jako. Já jsem tady prostě spokojený s tím, jak se to vyvíjí, jako. Je to trošku, jakoby, kostrbatý, ale vyvíjí se to definitivně. Tak ještě prosím vás pro všechny Albánce, kteří nám budou chtít hackovat web, nedělejte to, ano? Prosím. To je takový obecný prostor. Posíleme lásku, Michal, jak byste dva se našli a ty z jeho té elektronické hudby jakože překonvertoval? Ty jsi mě zkonvertoval, já jsem se ptal právě jako kdo mě zkonvertoval. Ale já právě nevím, ne. Podle mě, jestli jsem to bylo dobře vybavuju, tak to bylo, že v Akropoli jsme hráli jako face to face s klukama, jo. Ty jsi tam přišel a viděl jsi, že se tam děje nějaký jam a říkal jsi, hele kámo, mám tady mikrofon, můžu si s vámi tak, něco já byl tak drzy, no, no, to jsem dělal, to jsem furt dělal. No, víš sám, že s tou drzostí nejdál dojde, že jo. A já jsem řekl, to víš, že jo, zkus to a už to bylo. No jasně, já jsem začal ten spad hardem, to si pamatuji. Čím se ozdravíme, Patárta? Čau, Pep. Munda, jo, fin. V Leklánu jsme prostě dělali super jammy, jako. To bylo, on mě si dal, neměl jsem mikrofon, tak on mi dal prostě sluchátka. Já si sluchátka dával no, takhle, jasně, no, takhle na hlavu, takhle. Na hlavu, a on se to tam zpíval, hrozně on se to tam píchal, bylo to super. Za všem DJům takhle se opravdu sluchátka nenosí. Tak, vy máte samozřejmě zlomený podcasty, není to málo. Zatím jeden. To není náš podcast, to zdravíme zase Kamču a Honze, tak Kamčo, to je její podcast. Jo, tak Kamčovi a Honzovi se omlouvám. Hosti, ano, je to výborný. Hele, Majky, podej mi tu vodku. To jste vodku. Vodku. Nebo něco jiného, to tvrdí. Ještě tamhle ten spray, to je taky samý jaký alkohol. Prohibice. Ne, není samozřejmě. Není samozřejmě. Prohibice samozřejmě i BPM, jako tam vždycky bylo. Tak, takže kluci, co se týče zlomených podcastů a dalších takovýchhle prvotin, plánujete další takovýhle dobrý věci ke stažení, protože si myslím, že by to mělo smysl? Plánujeme, my pravidelně nahráváme ty bukaný session a když se nás někdo někam pozve, tak samozřejmě jsme rádi, nahráváme všecko vlastně. No, a pak vybíráme, co jo a co ne, tady budeme mít taky záznam. Ty taky nahráváme. Taky nahráváme, každý nahrává. Věci veřejný se taky nahrávají. Pane, sdílejte, prostě vemte, sdílejte, lajkujte, nebo jak se tomu říká, prostě lajkuj, sdílej, měj rád. Forwarduj, doporučuj. A běžte na SoundCloud. A bavte se. Přijďte do Mukaníru a prostě sledujte nás. Tak, co vás v poslední době nejvíc udivilo nebo překvapilo na hudební scéně? Vás dva. Na hudební scéně. Na hudební scéně. Prvně Vaskéze samozřejmě, který zdravíme na Vaskéze. No. Na hudební scéně, já vůbec nevím, co mě překvapilo. Jako Michael ví, že já nejsem moc jakoby překvapivá, jakoby to nás překvapilo. Překvapující osoba. Já jsem taky nepřekvapila, ne? Ne, vůbec. Sakra. Překvapila. Mile. Ale mile, no. Mile. No, jasný. Jsi i mile? Jako já nevím, mě překvapuje, nebo překvapuje. Mně se teď líbí, že ty elektronické hudby, já jsem myslel, že v tom Deep House prostě se už nedá jakoby moc toho. A to je ještě hloubš to. No, jak jsme říkali teďka, že James Cameron vlastně nás kontaktoval a říkal, že ten jeho trip tom, do Mariánského toho prostě příkopu, že prostě neměl smysl, protože když nás slyšel, tak pochopil, že mohl jít ještě hlouběji. To byla hluboká myšlenka. To bylo hodně. Stejně do začátku takový trošku problém s tím analogem a s tím soundem, což většinou bývá. Počkej, já chci říct ještě, co mě překvapilo. No právě. To jsem myslela, že to je nepřekvapilo. Ne, to mě nepřekvapilo. Mě nejvíc překvapilo, kolik se tenhle rok urodilo akcí přes den. A to jsem fakt rád. To mě mile překvapilo. Ať už vezmeme všechny ty Dlažby. A Labela Vida samozřejmě, taky zdravíme k Milana Kroutila. Minimal People. Minimal People na střeše samozřejmě, taky zdravíme. A nejenom na střeše. A taky na Máji byla akce. Na Máji, no. Takže děje se toho dost. To se mi strašně líbí, já si myslím, že to je věc. Ale tam začala ta náplavka dole u řeky. Povolilo se vlastně Praze, nebo já jsem to možná špatně pochopil, ale Praha... Praha nebo Česká republika povolila pouliční hraní, že jo?
Nicméně, děkujeme, ano, všichni lidi, co to tvoří. Tímto zveme 29.9. na poslední plavbu, která se koná na parníku Terš. Teda ty to promluvíš dělat. Je to náplavka Rašínovo nábřeží mezi Palackého a Železničním mostem. Vystoupí Bydlo, vystoupí Špa, vystoupí Vasquez, dneska kameraman, střiháč a Klapka. Vystoupí samozřejmě Pavel Faktor a Bertram. A Béda samozřejmě za BPM. Uf, tak to bychom měli. Takže co nám pustíš teďka? Jo, to já nevím, co pustíme. Tu červenou nebo tam to takovou šoupen. Tu zlatou. Zlatou. Tak já jdu obou zlaté tretry. Tak. Ano. Jsi zlatá holka. Zlatá.